knihy, zdánlivě nevinné, provázejí lidstvo stovky let, avšak v poslední době umlkly, stáhly se, skrývají se, čekají, sílí, až jednoho dne výjdou, nic je nezastaví. Síla jejich slov je zničující a obsahy dechberoucí. Máme ještě šanci? Existuje způsob, jak je přemoci? Ano, nečtěte, zastavte invazi knih. Lord Macbeth tu má evidentně potíže s opačným pohlavím. Potkává samé čarodějnice a jako by se odstnul v soutěži v recitování nesmyslů. Včerejšky naše osvítili bláznům cestu smrt prašnou. Zhasni, svíčko. Hnus je krása, krása hnus. S liskou mhou, hej hola, vled a klus. K tomu je ten ubožák pod pantoflí. To je toho, že ti babi vyvěštili královskou korunu. Co z toho máme, když král ještě dejchá? Budeme se ho muset nějak zbavit. Zůstane tento čin bez trestu? Se producírují čarodějnice. Kdy my tři se zase sejdem ve Vychřici a Plískanici? Ale tahle kniha útočí nečekanými překvapeními. No, mně by se to docela hodilo příští úterý. I tady je královražda, párek uzurpátorů, duch zavražděného krále, šašek, který nesnáší vtipy, možná právoplatný dědic a spousta potulných herců, trpaslíků, stráží, bohů. Tahle kniha se vás pokusí nalákat na guláš Shakespearových her, okořeněný posunem v čase, v kotlíku podpíraném 4 slony ve světě obří želvy.